to bylo PVV, to bylo tužený, vole. To bylo, jo. Já to podle Brouka, ale to je asi jako mouch, mi dostačí film. Nikdy jsme tudy nejeli. Pak Apolinovi došel dech a kyslík. Viděli jste už jet, jako od toho foukání. Od toho foukání, já jsem ho viděl, já jsem viděl, že oni mě nevěděli. Ahoj!